Já jsem dnes přivedl do studia opět pana Leopolda Brašnáře, který už na sebe jednou v televizi upozornil tím, že neukradl na ulici, že automobilové stěrače, ačkoliv k tomu měl jedinečnou příležitost. Pane Brašnáři, vy už jste na obrazovce jako doma, vidíte? No tak, jako doma ne, tam jsem přeci jenom častěji. Tady jsem teprve po druhý. To zas bude u nás řečí. Tak máte s tím v rodině problémy nějaké? No tak v rodině ne, spíš v místě bydliště. No, oni mi totiž lidi závidějí, víte. Oni si myslí, že za to dostanu bohví jaký balík nebo co. Co, jak se to projevuje? Hází vám někdo klacky pod nohy? No tak to snad zrovna ne, ale to se pozná, jo. Například tuhle jsem přišel u nás do restaurace a tam seděl jeden, já ho radši nebudu jmenovat. On tam sedí pořád, pije pivo a kouká na televizi, když není zapnutá. No a jak mě uviděl na té obrazovce, víte, jak jsem se mu tam odrazil, jak jsem šel s tím čbánem, proto tak měl zase hloupý poznámky. Co říkal, můžete to opakovat tady, co řekl? No tak řekl na celou hospodu, podívejte se, ten vůl je tam zas. No a co vy jste mu na to řekl? Nic, já je nechávám. Se závistí musíte počítat, pane Brašnáři. Já vás na druhé straně mohu potěšit tím, že po vašem minulém vystoupení přišla celá hromada dopisů. Já jsem z nich vybral všechny tři. Diváci se ptají třeba, co děláte ve volném čase. Ve volném čase? Jako máte tak koníčka třeba. Ve volném čase. Já třeba chovám králíky. Aha. Kolik jich máte? No tak mám 9 albínů, 12 trakáčů a 20 belgických obrů. To je slušné. Je to sice ještě malochov, jo, ale dá to práci. Zrovna teďka jsem jim udělal novou králíkárnu rošťáku. Se sklopnou podlahou na páku, víte, takže ty boby potom padají sami ven. Počkejte, vy jste řekl boby, to už se neříká bobky? Říká, ale u belgických obrů ne. Jedna divačka se tady ptá, jestli jste svobodný. No tak svobodný už bohužel nejsem, ale ten dopis bych si vzal, jestli dovolíte. No, prosím. No ale my jsme se dneska sešli kvůli něčemu jinému. Pan Brašnář mi psal, že uskutečnil pokus s hubením hmyzu metodou Járy Cimrmana. Je to tak? No, tak já jsem si tu brožurku prostudoval a řekl jsem si, že by se to mohlo vyzkoušet. Ano. Jenom aby diváci měli představu, jedná se o Cimrmanovu metodu dvou luceren. V německé literatuře ji najdete pod názvem Zickzack metode. Cimrman sám tuto metodu vyzkoušel v Rumunsku, když chtěl vyhubit komáry v podunajských bažinách, ale pro nebezpečné pobodání pokusů zanechal. Vy jste to zkoušeli na které řece? No tak my jsme to zkoušeli u nás na Labi. A aby nás nepoštípali, tak jsme přitom seděli v autech. Kdo vám asistoval? Tak asistoval mi můj kamarád z práce, Žlutický. Vlasta Žlutický. No a jak jste postupovali, pane Brašnáři? No tak já jsem seděl ve svém autě na jednom břehu a Vlasta na druhém. Také ve svém autě? Ne, on auto nemá, to on si půjčil od Chána. No to je jedno prostě, ale byl tam v autě. Aby si to diváci dovedli představit, my si můžeme tu situaci simulovat třeba za pomocí těchto dvou reflektorů. Tak tohle bude třeba vaše auto, pane Brašnáři, ano. My ho rozsvítíme. Ne, ještě ho nerozsvítíme. A tohle bude auto vašeho přítele Žlutického, ano? Kučery. Vy jste říkal, že se jmenoval Žlutický. No ale jeho tchán se jmenuje Kučera. Dobře, no tak auto. Auto pana Kučery, řízené panem Žlutickým. A tady teče Labe. Vy jste pochopitelně počkali, až se setmí, že? No, ano. A když se setmělo, tak ano. Já jsem rozsvítil. To si ukážeme. Rozsvítíme auto pana Brašnáře. No, a když se ty můry, jepice a komáři ano. Ke mně slítli. Já můžu představovat ten hmyz, představujete si to, ano. Všechno to letí na ty jeho reflektory, naráží to tam. Tak jsem zase zhasnul já a Vlasta ano, rozsvítil. Čili zhasneme vaše auto a rozsvítíme auto pana Kučery, řízené panem Žlutickým. No a jak jste to opakovali dlouho, tohleto? No tak dělali jsme to asi hodinu. No a co hmyz? No tak ten lítal z jednoho břehu na druhé.
A my jsme čekali, až se unaví natolik a začne padat do té vody. No. A jak to dopadlo? No tak on Vlasta bohužel usnul, víte. On byl zrovna po flámu, den předtím slavil narozeniny. Takže jsme ten pokus museli přerušit a já jsem musel k němu zajet až přes Brandýs, což trvalo půl hodiny a ty komáři si bohužel zatím odpočinuli. No ale když jste se vrátil, tak jste v tom pokusu pokračovali. Tak když jsem se vrátil, tak Vlasta už zase spal, ale to už jsem ho probudil klaxonem. A ty intervaly jsme zkrátili, víte, aby neuspěl. Ano. A vždycky, když byla řada na něm, aby rozsvítil, tak já jsem ještě radši zatroubil. Pane Brašnáři, jak byste celý ten pokus zhodnotil? No tak zjistili jsme, že hmyz hodně vydrží. Ano. Možná, že jsme některý ty komáry utahali natolik, že do té vody spadly, ale to víte, ono se to nějak nedalo kontrolovat. Hlabe teče a voda všecko odnese. Poslechněte, a nebylo by bývalo lepší dělat ten pokus nad stojatou vodou, víte, že by ty výsledky byly na hladině vidět, ty mrtvolky? Že by tam... Tak to jsem Vlastovi taky navrhoval, ale on už tchán mu nechce to auto půjčit, on mu totiž posledně vytlouk baterku. Když mě odvedli, tak on tam Vlasta nechal rozsvíceno až do rána. Ale to jste mi nepsal, že vás někdo odvedl. No tak někdo mi musel asi udat, nebo co, protože přijela hlídka VB, já jsem zaplatil pokutu pro rušení nočního klidu. No a pak ještě jsme zajeli do nemocnice a Vlasta tam zůstal sám až do rána. A to taky nevím, jste byl nějak pobodaný, nebo utrpěl jste zranění? No ne, já jsem příslušníkům vysvětloval, proč jsem svítil a troubil, ale taky jsem jim říkal, že jediný řešení vidím v tom, že by se ty komáři nějak označili, víte, třeba kroužkem na nožičku, jako holuby. Ano. Aby se vědělo potom, jestli přes tu vodu lítají pořád ty samý, nebo jestli už jsou to jiný. Čerství. Čerství, no. Oni říkali, že je to taky zajímavý a že by to zajímalo jistě pana doktora v nemocnici a tak jsme zajeli na psychiatrii, kde doktor Šimáček pracuje. No a pan doktor Šimáček tam byl? Mluvil jste s ním? No tak ten byl tím nápadem ale úplně unesený. Říkal, že komáři se kroužkují opravdu těžko, ale že by bylo lepší je označit nějakou barvou, víte, třeba je nastříkat, což jsme taky vyzkoušeli. On tam měl modrou na Wartburka ve spreji, jenže ty komáři hned zhebly. No, takže vidíte, že kolikrát i doktor vymyslí pěknou blbost. No, pane Brašnáři, já doufám, že vás tenhle ten neúspěch neodradil a že za tou věcí půjdete dál. Ne, v tomhle já jsem berán. Takže vám zatím děkuji za váš příspěvek a příště bychom se dohodli. Příště bych mohl třeba ukázat některého svého králíka, třeba belgického. No, to se pak dohodneme. Kdyby byl zájem. Co byste ukázal příště. Zatím vám děkuji. Moc krát.